Ahoj, vítám tě na podcastu Život snů. Tento podcast se bude věnovat józe, meditaci, zákonu přitažlivosti, ženství, veganství a hlavně, jak si vytvořit život podle svých představ. Věřím totiž, že každý z nás máme tuto sílu sami v sobě. Důležité je jen vědět, jak na to. Mým cílem je, abyste se po každé epizodě cítili uvolnění, vděční a sebevědomí v tom, že život máte ve svých rukou. Tak jdeme na to. Krásný den, přátelé. Chtěla bych se předem moc omluvit za selhání techniky v tomhle podcastu. Bohužel se nám vypl mikrofon a v průběhu i jedna kamera. Naštěstí jsme měli dvě kamery, takže audio je v pořádku, ale není tak kvalitní, jak bych si přála. Tak doufám, že nám to odpustíte. Doufám, že se vám podcast bude i tak líbit a slibuju vám, že do příštího rozhovoru se to budu snažit nějak vylepšit. Děkuji moc za pochopení a přeju příjemný poslech. Krásné ráno vám všem, je mi velkou ctí vám přivítat mého dobrého kamaráda Tomáše Strada. Děkuji za pozvání. Mariánko, jsem rád, že jsem tady s tebou. Děkuji moc, že jsi přijal moje pozvání. Strašně vám jsem s tebou chtěla udělat podcast a právě když jsem udělala český, tak jsem mi napadl úplně jako první host. Jsi vlastně můj první host na mém českým podcastu. Takže to úplně, já jsem úplně nervózní z toho, protože nikdy jsem nedělala rozhovor v češtině, takže se předem omlouvám, pokud někdy budu říkat úplný blbosti, ale myslím si, že dnešní konverzace bude skvělá v tom, že ty máš fakt, jak bych řekla, netradiční život a pro mě a hodně lidí jsi velmi inspirující člověk. Takže si myslím, že dnešní konverzace bude úplně top, protože mám tolik otázek na tebe. Opravdu, tak to se moc těším. Takže no, takže ze začátku, jestli by si mohl se jenom představit, říct lidem, kteří tě ještě třeba neznají, kdo jsi, co děláš, jak to, že žiješ na Bali a tak dále. Takže ještě jednou jmenuji se Tomáš Strnad a jsem velký snílek. To je asi první věc, kterou bych o sobě chtěl tady prozradit, protože jako malej jsem měl spousty snů a ne po každý se mi mohli vydařit, protože jsem neměl tu volnost, byl jsem ještě s rodinou a tak. A následně, když jsem se uvolnil, tak jsem se začal plnit sny a začal se mi dařit, začal jsem vycházet s mojí energií, kterou v sobě vnímám. No a abych se k tomu vrátil, cvičím jogu. Učím jogu, miluji cestování, miluji poznávání nových lidí a miluji své přátelé. Takže to je jeden z důvodů, proč jsem tady. To je krásný. A první věc, co mě napadá, je, jak jsi se vůbec dostal k tomu učit jogu a učit jogu mezinárodně. Vlastně protože jak od té doby, co tě znám, to však jak dlouho, asi 3 roky už? No je to dost možný, jo? 3 roky, ono to hrozně utíká. Já tě znám vlastně od mých úplných začátků učení jógy, protože já jsem byla ještě v Nikaragui, jsem si dělala můj yoga teacher training, můj certifikát vlastně instruktora jógy, tak to se říká česky, že? Jo, můžu. A ty jsi mi napsal, když jsem tam ještě byla, jsi říkal, že někdo odjíždí a že potřebujete právě někoho, abych učila, a takhle jsme se poznali, pamatuješ? A to už je fakt asi 3 roky. No a jak jsi se k tomu teda vůbec dostal, protože já vím o tebe, že byste učili v Americe, v Evropě, fakt úplně všude. Tak... Už se nám podařilo rozjet po celém světě, ale všechno to začalo na Novém Zélandu, takže proto jsem začal i international, což znamená mezinárodně. A já jsem tam žil, nebo takhle, přestěhoval jsem se, když mi bylo 21, a začal jsem tam, dá se říct, můj život. Já jsem studoval předtím vysokou školu, střední inženýrství v Brně. A nějak se mi to nelíbilo, nějak prostě jsem měl jiný představ o tom, jak ta škola bude probíhat a rozhodl jsem se to úplně změnit a odcestovat do nejvzdálenějšího místa na planetě od Prahy, toho celkově od České republiky a to bylo Nový Zéland. Takže jsem si zbalil saky paky a udělal jsem velké rozhodnutí, bylo to velmi náročný, přeci jenom člověk po první životě odjede od své rodiny na dlouhou dobu. Já jsem měl v plánu tam být rok, takže jsem vízama, co tam jsou, working holiday víza, tak tam se člověk může dostat vlastně jednou za život, na jeden rok. Takže to byl můj plán. Cestoval jsem tam, tak nějak jsem poznával lidi, dostal jsem úžasnou práci, ale to nějakou chvilku trvalo. A během toho prvního roku jsem se rozhodl, že tam chci být déle. A to se mi poštěstilo. A následně jsem druhý rok tam poznal jogu. Já jsem předtím tancoval breakdance. Takže jako celkově pohyb byl pro mě úžasný a
On už v té době fungoval Instagram, takže jsem se hodně motivoval na různé pohyby, pozice skrz Instagram a tím jsem narazil i na jogu. A spousty jogových pozic mě velmi zaujaly, protože mám, jak už všichni ví, miluju stojky na rukou, miluju balance na rukou a józe, všechno tohle to je. Takže tak já jsem se motivoval a k tomu vyzkoušet jogu. A na první lekci jogy mě to prostě pohodilo. Najednou to bylo taková láska na první pohyb a pohled. A měl jsem štěstí, že jsem měl úžasného lektora v Apollo Yoze v Christchurch v městě. A jo, pohodil mě to, začal jsem cvičit. Samozřejmě ten pohled na jogu na začátku byl úplně jiný, než mám v tuhleto chvíli. Ale je to ten progres, je to ten vývoj a zpočátku mě zaujal hlavně ten pohyb, ten rozvoj, ty možnosti, které yoga otvírá. I to nadále miluju a hlavně miluju to předávání. A já jsem Beran, a takže takový vůdčí ty, když tak řeknu, a miluju, když můžu něco vymyslet, můžu někoho vést. A právě skrze jogu i tohle to mám, že rád jsem součástí nějaké skupinky, rád jí vedu, když tak řeknu, v dobrým slova smyslu samozřejmě. A vždycky jsem cítil tu jiskru, že v sobě mám, tu jiskru takového toho předávání a chtění předávat víc a víc. A to se mi právě skrze jogu poskytlo. No ale v té době jsem vlastně i pracoval na stavbě a nějak jsem zjišťoval, že to asi není přesně to, co bych chtěl. A asi tak třetí rok, co jsem byl na Zelandu, tam jsem celkově 4 roky, což je dlouhá doba, utekl to pěkně rychle. No a rozhodl jsem se, že bych si chtěl udělat právě yoga teach training, nebo ten instruktorský trénink pro lektory. A jel jsem do Rishikesh, do Indie, a tam jsem to absolvoval. Najednou se mi otevřely další dveře jogy, najednou jsem zjistil, co všechno ještě obsahuje yoga. Do té doby jsem to nevěděl zase tak hluboko. No a když jsem se vrátil z Rishikesh, tak jsem žil na Zelandu ještě 1 rok. A skrze to, že jsem praktikoval už předtím v jednom studiu tam, tak mě nabídli, že bych tam mohl učit. Učil jsem angličtině a jo, učil jsem tak 1-2 hodiny týdně, protože jsem měl ještě druhou práci. Takže jsem buď před prací od 6 hodin měl lekci, anebo večer odpolední. A najednou jsem prostě zjišťoval, že mě víc naplňuje yoga a učení. A ta stavařina se mi velice líbí, ale energie tam jsou úplně rozdílné. Už tam je velký nátlak, člověk musí, já jsem dělal ještě stavby vedoucího, něco jsem tam vedl nějakou skupinku lidí občas. A takže jsem občas nemohl být jenom pozitivní, že? Musel jsem prostě něco doladit. Ale jsem se rozhodl, že bych to chtěl asi nechat, tu stavařinu, a přejít do toho pozitiva, jenom do té jogy, do toho rozvíjení sama sebe, a do toho jsem zůstal. Vrátil jsem se po 4 letech do České republiky a tam jsem vlastně potom i během toho prvního roku potkal tebe a všechny ostatní. Takže vlastně v Čechách učím 3 roky. 4 už to možná budou. celkově učím 5. Wow. To utíká, když se na tom takhle vzpomenu, tak je to velmi zajímavý. To jo, teda já musím říct, že teda tvé cesta na Zeland byla fakt osudová, protože jo. Kdyby tam nezůstal ten rok, tak vlastně tady asi ani nesedím. No to rozhodně. A hlavně další teda velký rozhodnutí bylo návrat ze Zelandu, a to bylo podle mě ještě obtížnější, než odjet z České republiky, protože tam už jsem za ty 4 roky se taky hodně usadil. Říkám, že to je pro mě taky druhý domov, kam se kdykoliv budu rád pracovat. No a ty jsi ptala ještě na to cestování skrze jogu, ty workshopy, takže to začalo až po té, co jsem vlastně poznal Sáru, můj přítelkyni, Sáru Tichou. A společně jsme se nějakým způsobem času rozhodli, že bychom chtěli dělat workshopy společně. Zpočátku to bylo takový, že nikdo neví, jestli jako to bude fungovat nebo tak. A najednou jsme cítili, když proběhlo pár workshopů, tak jsme zjistili, že najednou wow, to je to, co umíme, to, co nám jde, že oba dva můžeme předat něco, dva pohledy z mýho i chlapskýho, z chlapské stránky a trošku něžnější z pohledu Sáry, takže ta kombinace bylo prostě to pravý, co můžeme předávat skrze workshopy. A naskupo se nám bude do New Yorku vlastně učit tam workshop, v Paříži jsme učili, v Londýně, ve Vídni učíme, samozřejmě po městech
po městech v České republice a v Praze, hlavně kde učím jogu, učil jsem jogu ve studiu. Začalo to z ničeho nic, vlastně velký boom, velký start od té doby, co jsem přijel do Čech. To je úžasný, protože já často mluvím o tom, jak vlastně, když následujeme, jako říkám angličtě, jako curiosity, jak byste řekl? Jako když následujeme naší vášeň, to, co nás baví v ten daný moment, tak mně přijde, že to, co popisuješ, tak je úplný flow, že jako ty jsi to vůbec nic si neplánoval, jenom jsi šel krok po kroku. Step by step, přesně. A vlastně jsi nic neočekával, ale otevírali se ti tolik nových příležitostí, nových dveří. A vlastně kam až jste se dostali, víš, a vlastně jste nic z toho ani jeden, co nám odsáli, jako neplánovali toho, že se vám to vůbec, úplně náhodou. A celkově i Instagram, když ho zmíním, tak když jsem se vrátil z Nového Zelandu, jsem měl 3000 sledujících, protože jsem cestoval, byl jsem na Novém Zelandu, to zajímalo spoustu lidí. A vybuchlo, vlastně vybuchlo i ten Instagram, že najednou spousta lidí vidělo, že já praktikuju, jsem mladý člověk, teď už moc ne, teď už to stárne. ale pořád prostě jsem cítil tu mladou energii a mohl jsem jí předávat a lidi to asi trošku motivovalo a stále motivuje a já jsem rád, že to můžu předávat. Super. Ale je to opravdu, jak jsi říkal, je to taková krásná cesta vzhůru a nečekal jsem nic takového vůbec. Je to krásný, když to netlačíme, když vlastně jdeme jenom vlastně s tím proudem. Jako já jsem představila, jako kdybychom hodili něco do řeky a vlastně jenom ta řeka plyne a my jenom jedeme vlastně s tou řekou a nic. Postupně se zvětšuje a pak se vleje do oceánu. Přesně, a otevírá se tolik nových příležitostí, takže to je úplně přesný příklad, o čem tady prvnul. Ale teď asi to není úplně lehký skoro, no. To, potom, co no, virus, když... Určitě ne, pro spousty lidí není. Já jsem naštěstí ještě milovníkem fotografování a videa, techniky celkově. Takže samozřejmě zavřelo mi to nějaký vrátka, který nemůžu dělat jogový víkendy, pobyty, workshopy, učení naživo, ale to nemůže teď nikdo. Takže jsem měl v záloze i takovou tu techniku, takže jsem věděl, jak se přesunout na online a využít toho, že jsem měl a stále mám kolem sebe lidi, kteří zajímá yoga skrze online, takže můžu učit skrze Zoom a další věci. Takže na jednu stranu je to smutný, co se děje, ale člověk se přizpůsobí a uvědomí si, že prostě jo, dobře, konec, nebude z toho smutný, ale posune se zase dál. Otevřou se nové dveře a možná ještě větší než ty, co byly předtím. No. Takže je to náročný, ale je to stále fajn. Tak jasný, a já vím od Sárinky, že plánujete nějaký nový velký věci. Jo, jo, můžete jo. O tom mluvit už, aby se lidi začali těšit? Určitě, určitě. A já tady mám ještě jednu věc, ale o té nemůžu mluvit. Ale vytváříme se Sáru vlastně kurz Stoikově School of Inversion. Je to teda v angličtině, protože Sáru mě sleduje, jak jsem cestoval, spoustu lidí i ze zahraničí. Takže pro Čechy jsme to zatím neudělali, protože snažíme se to rozvinout do co největší škály. A právě český a jogíni, ale kteří umí anglicky, takže je to i edukační vzdělávací, že se člověk To je gauč. Takže člověk se může vzdělat vlastně i skrze ty pojmy, skrze angličtinu, což pro mě bylo zpočátku taky náročný. Vlastně jsem začal s jogou, když jsem neuměl úplně anglicky, hlavně ty pojmy, části těl a takovéhle věci, tak to bylo pro mě úplně nová věc. A to se člověk právě dokáže naučit, právě skrze sledování nebo tenhle ten kurz, což si myslím, že to je fajn. Takže bude to na 6 týdnů a více až asi později, když tak sledujte nás na Instagramu a vidíte. Reklama. Přesně. Ale ne, já s tebou souhlasím, já si myslím, že hlavně by k tomu budete mít videa, takže to nebude tak náročný pro lidi, co ještě anglicky. A hlavně jsou to videa a zároveň k tomu je vlastně i kniha. Už řeknu e-book, kde nějakých 150 stránek ohledně toho vlastně, to, co v průběhu, pozice po pozici a jak nastoupit do pozice a tak dále a tak dále. Takže to je pěkně propojené a věřím, že to bude moc fajn. Úžasný, já jsem viděla pár sneak peeks a byla to fakt úplně skvěle, takže
na to určitě bych řekla anglicky keep your eye out. Jo. Sledujte nás. Přesně tak. Já jsem byla na jednom z vašich workshopů se Sárou, když jste měli v Čechách. A musím říct, že to, jak jsi říkal, že vlastně ty přinášíš takovou tu chlapskou energii a ona tu ženskou, že se to strašně krásně vyvažuje. A my jsme už minulý rok přemýšleli o tom, že s Axelem budeme dělat taky nějaký retreat. Tenhle rok se to snad povede, snad už to bude v pohodě. Ale, díky. Ale hodně lidí mě varovalo, abych jakoby nic nezačínala s mým partnerem. Že všichni jako, hlavně v Čechách, jako jsou hrozně proti tomu, že to nemůže být, že to bude hrozný chaos. Taky ti to radí, tak vám říkali, že to neděláte. Samozřejmě, jako vždycky se říká se často, že byste měla začít business nebo něco i s členem rodiny, že tam může vzniknout nějaká hádka, nesrovnalosti a takové věci. Samozřejmě, dá se, ale když člověk si tomu dá prostor a nebude dělat vlastně s partnerem úplně všechno a budete dělat ten nějakou část, tak se to dá, když se to hezky vyrovná, vyfiltruje, tak je to super a není to pro každého, 100%. Protože to není pro každého a máme štěstí v tom, že naše práce vlastně může mít dělat odkudkoliv a zároveň nemáme prostě tu práci od 9 do 5, takže je to takový, máme spousty prostoru i pro sebe, že spolu dobře trávíme hodně času spolu, učíme spolu, děláme nějaké společné projekty, ale zároveň máme i svobodu, máme spousty volného času sami pro sebe, takže je dobrý v tom najít tu rovnováhu, což je asi to základní. A jak říkám, není to pro každého, ale musíš to vyzkoušet. Dokud to nevyzkoušíš, nevíš a proč tomu nedat šanci. Prostě když už to dojde do toho bodu, kdy by mohlo právě vznikat něco, potom by si to vzalo na ten vztah nebo tak, tak je dobrý si potom popovídat si potom a zase klidně to komunikace. Přesně, ta komunikace je základ. Já jsem občas dobré s komunikací, ale samozřejmě přijdou beran. Jsem beran, jo, takže trošku tvrdohlavej, ale jsem na začátku berana, takže jsem pořád taková ryba a mám to go with the flow, takže stále s tím proudem jdu taky. Úžasný. No právě, to je strašně dobrý, že jsi to řekl, protože já si myslím, že to může fungovat, ale komunikace za prvý je klíčová, za druhý ten čas sám pro sebe, nebo my, když jsme měli tady poprvé koronu a tady jsme se mít karanténu všichni, tak jsme byli zažít s Axelem 24 hodin denně spolu v jednom pokoji. Ještě k tomu jsme pracovali spolu, jsme dělali nějaký projekt a jako to, tak to už bylo too much. Jako já jsem si, že i když je člověk úplně realizovaný a úplně nejvíc zen, tak to je jako too much na všechny, takže určitě ten čas pro sebe, hlavně nemít, jak se řekne, guilt. Prostě se necítit špatně za to, že mě vyvarávají slova. Já bych to přeložil, ale nedokážu si vybavit teď na český hned. Vinu. Vinu, přesně necítit vinu, že potřebujete ten čas pro sebe. Je podle mě taky píči. A ještě počkej, když mě napadá, když jsem se tě zeptala, jestli tvé okolí nemělo komenty na tohle, tak by mě zajímalo, třeba říká tvoje rodina na to, že žiješ tady v Asii, protože máš hrozně blízký vztahy s babičkou a se ségrou, že jo, tak jestli se o tebe bojí třeba, protože moje babička třeba se hrozně bála. Jo, určitě se bojí a já se zároveň bojím o ně, ale jak už jsem žil na tom Novém Zelandu, tak zjistili, že se dokážu o sebe postarat a dokážu přežít, dokážu být zdravý a šťastný a to je asi to důležitý a to, když to vidějí, tak jsou spokojení. Je to pro ně náročný, pro mě je to náročný, ale jo, už si tak nějak zvykli, že jo. Na chvíli vždy uteču, ale rád se vrátím a to se obejmu a starám s nima spousty času. Takže si myslíš, že se jednou vrátíte do Čech jako že full time? Jo, nebo 100%. A pravděpodobně nebudem na Bali tak dlouho, možná to bude půl rok, to přeci jenom teď jsou 3 měsíce. Utíká. Ale jo, Prahu, nebo celkově Českou republiku, jsem z Orlických hor, takže já miluji tam tu přírodu, odkud jsem a jo, už jak jsem odcházel z Nového Zelandu, tak jsem se rozhodl, že chci žít vlastně v Česku. Může se to samozřejmě změnit, ale v tuto chvíli já i Sára máme rádi Čechy a celkově Prahu, protože v Praze jsme byli tam spolu 3 roky. A milujeme to tam, takže se rádi tam vrátíme. Přátelé tam máme, takže
teďka. Přátelé, jakože já? Stoprocentně. Budeme cestovat, ale vždycky se vrátit do tady naší rodní, krásné zemičky. Mm-hmm. Takhle bychom to chtěli mít taky. Chceme najít nějaký base, nějaký to zázemí a s něho vždycky vylítávat. Na zimu pryč a zase vrátit. To bylo úplně ideální, ale taky to nevidím jako na full time žít tady. Jako Bali je naprosto nádherný. Já to mě vlastně zajímalo i tvůj názor. Jako. Co si myslíš o žití tady full time, víš? Prostě, je úžasný, já to tady miluju a já jsem vlastně na Bali teď po pátý. To je jeden z důvodů, proč tady jsme na delší dobu. Lidi, kteří tady jsou, nejenom lokální, ale lidi, kteří sem přijíždí, jsou většinou lidi, kteří jsou taky, mají vášeň, mají touhu něco dokázat, někam se posunout. A když se tady spojí, tak prostě vytváříme, já to cítím, vytváříme prostě něco víc a posouváme se společně dál. A to je tady to nejkrásnější. Takže nejsem tady jenom kvůli tomu, aby si užíval sluníčka, teplíčka, samozřejmě to je velký plus k tomu, ale je tady velký dobrý zázemí pro lidi, kteří pracují online, takže tady je silný internet, kdekoliv. Člověk, když si chce odpočinout, tak si vyjede na den za vodopádem, nebo jede tamhle na pláž, dá si skurv, dá si dobré jídlo, takže je to úžasné místo plné svobody. Obzvláště tyhle době, když bych měl porovnat Evropu a Bali. Samozřejmě ne všichni, stejně jak u těch vztahů, ne všichni to můžou dokázat, ne všichni můžou odevzdat to, co mají doma a přejet sem, ale pokud má člověk tu možnost, tak jo, pejt vám a tady do toho jdu, protože otevře vám to oči a posunete se dál. Co bys poradil někomu, kdo tohle poslouchá a strašně moc by chtěl žít takovýhle život? A třeba chodí do práce právě od 9 do 5 celý den a strašně touží po tyhle online práce, aby se uvidět. Až jako radu. Radu? Úplně ne. Já bych chtěl jenom říct, že to není žádná špatná práce, když člověk pracuje od 9 do 5, když má v sobě tu touhu a má to nadšení v tom, co dělá, tak ať to dělá nadále, i když prostě má třeba jako občas takový malinký chvilky, kdy si říká, chtěl bych být tamhle, tamhle. Ale když tě naplňuje to, co děláš, tak u toho zůstaň. Pokud ne, tak právě je dobré udělat ten krok. A ten krok je těžký, je to velká neznámá, ten krok udělat dopředu, což byl pro mě právě ten odchod vlastně z Česka na Nový Zéland. Byl to velký neznámý, je tam sám, dobře, s jedním kamarádem, ale do nového světa, světa, kde mluví lidi anglicky, kde se jezdí na druhé straně a takovýhle věci, takovýhle detaily, ale je to novinka. A právě to nový prostředí, nové věci je to, co tě nakopne a posune. Mm-hmm. Takže pokud máš struggle, struggle vidíš, že zase anglicky, pokud si nevíš rady prostě a rozhoduješ se a táhne tě to dopředu, chceš odejít z práce, klidně neudělej. Pokud tě ta práce nenaplňuje a naopak ti ubližuje a bere ty věci. Takže zamysli se nad tím a klidně udělej ten krok dopředu, protože ten tě určitě posune vpřed. Nebude to vzat. Souhlasím, já jsem odletěla, když mi bylo 15 do Asie, a musím říct, že úplně stejně jako ty zeleně, taky tam nikdo nemá anglicky, ukrajinsky nebo korejsky, ale byl to takový krok dopředu, že vlastně ty nemáš na výběr, ty si musíš prostě přizpůsobit. Vůbec musíš prostě se naučit, jak žít sám, sama a naučit se všechny ty věci. A jo, je to náročný, rozhodně to chvílema není vůbec příjemný, ale je to, jako já bych to vůbec neměnila, kdybych šla zpátky, víš, že je to. Jako, co já bych poradil spíš i lidem, kteří nemusí pracovat, právě třeba těm studentům, kteří mají u konce roce studia, chtějí buď jít do práce, nebo jít se někam posunout, tak je to pro všechny, bych chtěl říct, že ta změna toho prostředí, té oblasti, to není jenom, že máš nový lidi, ale to je nová kultura, nový stát, nový pohled na svět. A to je to, co člověk potřebuje, vidět ten rozdíl a kouknout se na to, zda ten život na tom druhém, na druhé straně planety, kde jsem byl já, ti vyhovuje víc než ten druhej. Protože dokud neodejdeš z toho, co máš, tak nevíš, co jsi měl, nebo co můžeš mít. A dokud prostě nevidíš ten rozdíl, tak člověk je zaslepený a myslí si, že doma bude jenom lépe. A
samozřejmě může být to lépe, ale dokud neuvidíš ten rozdíl, tak nebudeš vidět. Hlavně žijeme teď v době, kdy tohle všechno je možné. Dobře, není úplně v téhle době možný, ale věřím, že za půl roku, nemusíš ten krok dopředu udělat teď, ale za půl roku, rok, ten krok dopředu můžeš udělat a už nejsme rozděleni, už tam není ta diverzity. Prostě už ta jedna planeta funguje, dá se říct, v jedné kupě. A když se rozhodneš odjet kamkoliv, tak možnost máš. Mm-hmm. Jenom udělat ten krok dopředu. Jo, ještě úplně krásně se řekl. Ještě bych chtěla jenom dodat, že nejenom, že ti to ukáže nový pohled na svět, ale pokáže ti to hodně věcí, co mám třeba potlačený v sobě. Mm-hmm. Protože já, když jsem byla najednou sama, hodně daleko od rodiny, tak mi to ukázalo strachy, které jsem potlačila tak hluboko a přinutilo mě to se podívat na hodně věcí, na které jsem se třeba nechtěla podívat. Jo. Takže je to dost velký self-development, bych řekla. A no, taky nějaký takovou zkušenost. Já jsem prošel spousty změnama, takže už jenom za ty 4 roky, co jsem šel, jsem se změnil. Změnil jsem pohled na život, na sebe. A to věřím, že by se mi nestalo jen tak v České republice. A odjel jsem z takového toho každodenního života, který jsem měl každý týden stejný, o víkendu pít, během týdne studovat. A následně jsem prostě odešel daleko od alkoholu například. A najednou jsem zjistil, že miluju, opravdu miluju svoji rodinu. Takže jsem si říkal, jo, mám je rád, samozřejmě jsou součástí mě, ale ta vzdálenost mě ukázala pravou lásku. A jo, všechno se u mě otevřelo. Možná to zapříčinila i yoga. Mm-hmm. Že jsem najednou se nesvíc do svý mysli, do svýho života a začal jsem vnímat vůbec emoce plně. Člověk, když je mladý, tak nevnímá tyto ty věci a jo, otevřelo mi to oči ve spoustě úhlů. Ty jo, si se dokážu představit jako alkohol a víkendy, to je úplně šílený. Víš, no, já tě znám jako... To nebylo jenom víkendy, tak studenti, no, mají to tak. Ty jo, to asi nebyla změna overnight, to přesně. Ne, stoprocentně. Já jsem odjel a odjel jsem z toho, že mě to už přišlo takový jako fajn, ale bylo to nudný, bylo to pořád dokola, miluju společnost lidí, ale viděl jsem, že mě to nikam neposouvá. Najednou byl na Zelandu, mohl jsem jet do hor, tam jsem neměl vůbec prostor jako jít někam do baru nebo tamhle. To, jako nechci říkat, že by se byl jaký alkoholik, ale prostě každý mladý prostě popí, že dá se pár pět nebo tak. Ale to ode mě odešlo a dobře, začal jsem klidně třeba pivo dál nebo tak, ale... A už to není takový. No, už to nepotřebuju, nemusím jít do extrému hlavně. Ty extrémy, dobrý si najít prostě, co je u tebe ten extrém a kdy se dokážeš pořád ovládat a kdy ne. Mm-hmm. Takže to bylo jeden z věcí. No. Mm-hmm. Když jsem začal vlastně chodit po hrách, začal jsem cvičit jogu, bel hodně, 5x, 6x týdně. A jo, celý ten pohled na život, jak jsem říkal, se mění a u mě změnil. Z toho, jak tě znám, tak mi přijde, že ty máš ten purpose in life. Co je ten purpose? Důvod? No, nebo? Tak jako je prostě, no, důvod, asi purpose of life, důvod života, no, asi nevím. Prostě ten, já řeknu purpose, mm-hmm. Prosím, přeložte si to, že máš dost úplně jasně daný, že mně přijde, že to máš vzá jasný, ok, teď děláme tohle, pomáháme, teď takhle a takhle. Co bys, já se řeknu, co bys poradil, jako nemusí být vložně rada, ale doporučil, nebo co bys řekl lidem, co vložně vůbec neví, co chtějí dělat se svým životem. Jsou strašně ztracený a no, a neví. No, právě pro ty lidi, kteří jsou ztracený a já jsem byl v takovém slova smyslu taky ztracený právě, když jsem odjel na Nový Zéland, tak právě ta změna toho prostředí. A nemusí to být ani změna státu, změna vlastně krajiny, může to být město, nový přátelství, nový lidi, protože možná ty lidi, kolem kterých seš, nejsou ty lidi, který by si měl mít kolem sebe. Mm. A to pro mě byl, a i ten zájem byl pro mě takový filtr, že jsem se seznámil, znám už od malička spousty lidí a všichni pro mě byli jako kamarádi, ale to slovo kamarád, ten přítel, to změnilo se to, ten pohled na to slovo, a během toho, co jsem byl pryč. Takže
Vyfiltrovali se mi nějaký lidi, vím, že nepotřebuju v životě, samozřejmě nechci říkat nějak takhle špatně, ale tak to prostě je. Člověk vystudoval, tak měl kolem sebe lidi, protože s nima trávil čas. Jo, takže se mi to snížilo, zmenšilo se takový to klubíčko přátel, kteří vím, že mě motivují, posunou dál, když mám problémy, tak mi pomůžou, můžu je zavolat. Mm-hmm. A naopak, že já jsem tam pro ně taky. Takže tohle dělá se mi filtruje a jenom ta změna to prostředí. To je takový ten první krok, co člověk udělá a najednou tě začnou napadat úplně jiné věci. Mm-hmm. Takže to je takový ten asi největší tip, co bych doporučil každým, protože vím, že mě to tak fungovalo. Super, já si tam hodně na co bys doporučil jiným lidem, ale zajímalo by mě, co je nejlepší rada, kterou ty si dostal a co je zároveň nejhorší rada, kterou si dostal v životě. Wow. Wow, tak to ani nevím. to radu ani nevím, ale spíš, to ještě předtím, než jsem cvičil jogu, tak jsem poznal jednoho breakaře z Nového Zélandu, vlastně z New Yorku, a ten mě řekl takový jeden citát, který mě otevřel oči, a to je each one teach one. Takže každý učí to druhého, takže já tobě můžu něco předat, ty předáš něco mě. Nemusí to být vždy jenom to pozitivum. Další lidi, například nějaký lidi mě můžou předat něco negativního, nebo ne předat, ale vidím, že oni dělají něco špatně a mně se to nelíbí, tak si vezmu jenom myšlenku, ten pohled na to a vím, že já to nechci dělat a to mě už posune. A já zároveň můžu předat svým slovem něco dál. A právě a proto vrátím na ten citát each one, teach one. Takže si s námi sdílel, než se nám tady vypla kamera, tak si sdílel tvůj oblíbený citát a ještě nějakou špatnou radu, kterou ti někdo dal, jestli špatnou máš. Špatnou radu? Já jsem asi špatnou radu nikdy nedostal. Fakt? Opravdu ne. Takže možná dostal, ale já jsem se tím nenechal vést. Tak to je super, že jsi to rovnou pustil jedním uchem dovnitř, druhým ven. Stopro. Samozřejmě pravděpodobně se něco takového stalo, že mi někdo něco poradil, ale možná tak směrka mám jet, ale to bylo tak jako asi všechno. Mm-hmm. Já jsem a měl jsem vždycky štěstí s lidma, který jsem měl kolem sebe. Mm-hmm. Takže jsem nikdy neměl nějaký negativní jako moc věci a dařilo se mi asi. Možná to bylo tím pohledem na svět, který jsem měl, že věřím v ten vesmír, že to, co tam pošleš, tak to ti vrátí několikrát víc a prostě je to vidět. Někdy prostě cítím tu druhou energii, jsem takový jako nabubřený, nemám náladu a najednou se ten svět kolem mě taky hroutí a je to prostě jenom tím, co člověk vyzařuje, tak to přitahuje. Takže samozřejmě nemůže být člověk jenom nad vodou celou dobu, mám momenty, čas, jako dny, kdy jako nemám náladu na nic, na Instagram, na nic, ale to je prostě součást našich životů a yoga nás učí balance té rovnováhy mezi těma energiema a když si to člověk uvědomí, tak to pochopí a prostě se to k tomu přizpůsobí. Když cítí, že prostě se ten den necítí dobře, tak to tak prostě ten den bude a musí se s tím smířit a nesmí být na sebe naštvaný, že máš špatnou náladu. A potom už prostě ten život je mnohem krásnější, lepší. To se ohlasím. Ty věci pochopí. A nepotlačuje. Tak, jo. Cítíte, co potřebujete cítit a let it go. To vždycky říkám. Jo. Já jsem tak smutná z toho, že nám nefungoval ten mikrofon, protože já to furt nahraju, doufám, že to furt bude mít, já zkusím nějak prostě vylepšit ten zvuk, teď nám to běží. Nicméně konverzace, kterou jsem měla, teď to běží. Jo, běží to, super. Byla fakt krásná a to, co jsi říkal, bylo fakt krásný. Několikrát jsem si říkala, jako wow, to je fakt super, to dává smysl. Takže pokud je to hodně špatný, pardon, tak to budeme se nahrát znovu. Není to špatný. Uděláme part 2. Tak to asi ukončíme tady. Ještě jenom všem řekni něco, co třeba jsem neřekla, nebo co si ty nezmínil, co by si chtěl, aby ještě lidi tobě věděli. Je něco, co jsme ještě nezmínili. Je toho 100% spousty. To je pravda. A už jenom tím, že miluju tu různorodost nejenom pohybu, ale v tom mým životě, takže
Je toho spousty, co se ještě můžete dozvědět například v příštím podcastu. Ano, uděláme a Mariankou. A to bude úžasný zvuk, slibujeme. Vylepšíme to, vylepšíme to. Už budeme vidět, že musíme se podívat na tu techniku, zda běží správně nebo ne. Ale hlavně jsme ten test udělali, víš co? Abych se to dali tady za sebe. A no, jsem 40 minut tady držela v zápěstí ten mikrofon. Krásně posílený zápěstí. Krásný, na nějaký stojky dáme. Takže můžeme se příště pobavit o potápění, o chůzi po horách, o cestování, o poznávání různých kultur a jo, spousty dalšího. Miluji techniku, takže vám klidně řeknu něco o foťácích, o dronu, o spousty dalších věcech, takže máte se na co těšit. Tak na to se budeme určitě těšit, to musíme udělat někdy brzo, než odjedete pryč, nebo my odjedeme pryč. No, ještě spoustu času, ale zvládneme to. Ještě zvládneme to. A kde tě můžou lidi najít, kdyby poslouchání? Dobře, můžete mě najít na Instagramu, @ tomas_strnad. Nebo Tomáš Strnad na Google, mám tam svoji webovku a věřím, že to vyhodí i různá studia, kde učím nebo budu učit v budoucnu, když budete poslouchat třeba tento podcast později. Tak super, tak děkuji moc, že jsi přišel na tenhle podcast. Ještě jednou se moc omlouvám, to je fakt můj první rozhovor a ještě... Musíme to přijmout a věřím, že sice ten zvuk nebude úplně kvalitní, ale... Jak jsem říkal, ty slova budou kvalitní. A to je to nejdůležitější, takže... Přesně tak. Tak děkuji za tvoji pozitivitu. A já děkuji za to, že někdo poslouchá. A že poslouchá mne a hlavně tebe. A jo. A že jste poslouchali takhle daleko s hrozným zvukem. Věřím, že se člověk aspoň nad tím trošku zasměje. Takže děkuji za pozvání, Marianko. A budu se těšit opět na příští podcast. To je krásný, já taky. A moc vám děkuji, jak říkal Tomáš, že jste poslouchali celý podcast až sem a budu se na vás moc těšit příště. Tak mějte krásný den. Ahoj. Čau, čau.